Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country Rádiu. Country se dá milovat, anebo taky nenávidět. V pořadu Srdcem v country se mohou objevit muzikanti i nemuzikanti, ale jedno musí mít společné. Jejich srdce musela alespoň lehce zasáhnout country hudba. No a s takovými lidmi si já rád povídám. U dalšího dílu tohoto pořadu vás zdraví Milan Schmidt. Srdcem v country. Na Country Rádiu. S klobásou chléba mi včera došel, Blažku schovám za vázou, dojde na ní večer. Zřejmě má žena si myslela, že bych bez ní pošel, než na pár dní odjela, tak mi sdělila. Jídlo máš v lednici, kytky zalej dvakrát týdně, ať nemáš za svopici, až přijedu, poslouchej mě. Příkazy a rozkazy vždycky než jde pryč. Alcatraz by připadal mi jak Miami Beach. Nesklápím na schvál prkínko a dlabu přímo z hrnce. Čistý prádlo dávno došlo, odteď chodím spát. Neznám pojem ramínko a vousy mám na sumce. Ať tý ženský dojde už, že světu vládne chlap. Ženská nikdy nepochopí, co je tohle za nádheru. Ta mi zase scénu stropí, že se na to nevykašlu. Příkazy a rozkazy vždycky než jde pryč. Alcatraz by připadal mi jak Miami Beach. Až za horou nádobí a špinavýho prádla, rozzuřená prosekáš se za miláčkem svým, za černým lesem pavučin a zbytky psího žrádla. Najdeš mě lásko na pohovce, jak si sladce spím. Dobrý podvečer, milí posluchači, vítejte u dalšího pořadu Srdcem v country a už jsme slyšeli první písničku mého dnešního hosta. Kytara, zpěv, krásná melodie a zpíval vám Nedvěd, si představte. Každýho napadne, že to je někdo z bratrů Nedvědů, ale ne, je tu Petr Nedvěd a já se musím zeptat, Petře, nejprve dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Je tam nějaký příbuzenský vztah? Ne, ptá se mě na to teda spousta lidí vždycky, jestli jsem ten Nedvěd, takže to už vím, že hned můžu ještě než dopovít teda otázku říct, že teda ten Nedvěd nejsem, ať už Honza, nebo Franta, nebo Pavel, nebo hokejista Petr, jsem teda jiný Nedvěd. Jste úplně jiný Nedvěd. Hmm. Nicméně na kytaru vám to jde, krásně vám to zpívá. Já jsem na vás dostal doporučení od mého kolegy Míry Křena, cituji, je to pecka. Takhle řek, jako. Takže tím jsme se vlastně seznámili a tím jsme se k tomu dostali. Pojďme našim posluchačům říct, kdo je to teda Petr Nedvěd. Jsem písničkář, skládám vlastně od nějakých svých 14 let, vlastně od puberty, když mě začaly zajímat holky. Jasně. Viděl jsem moji ségru, bydleli jsme tenkrát na Lehovci v Praze, chodila hrát vlastně do Altánu, tam do takového lesoparku a vždycky bylo kolem ní teda spoustu kamarádů, spoustu kluků. No a na mě v tom věku se holky ještě teda tak nějak nelepily, tak jsem si říkal, čím to je, jak bych to mohl změnit a zkusil jsem teda taky kytaru. A vyšlo to? Jasně. Hned se to změnilo. A začal jsem tímhletím, postupně jsem k tomu přidával nějaký písničky, pak jsme s partou kamarádů začali chodit vlastně třeba na Karlův most hrát, tam se bývalo hrát ve středu nebo v neděli v podvečer, to byla teda úžasná věc. Dnes se tomu říká cizím slovem basking, prostě a chodí se hrát třeba i za nějakou kačku, kterou hodí turista a pak se dá pivečko, že jo, je to tak. Je to tak a bylo to teda úžasný, tam vlastně jste chodil od sochy k soše, de facto u každý sochy téměř, tam byl hlouček nějakých muzikantů, různě žánrově vlastně potkávali se tam kamarádi a byli tam teda lidi, zejména teda v neděli, co se vraceli z různých těch vandrů.
takže tam byli prostě ještě v maskáčích a z baťohy a bylo to úžasný. Pak večer jsme se vraceli, já jsem byl tenkrát na Pavláku, tak jsme se vraceli prostě pěšky, jo, s kytarou a bylo to hezký. Hezký život, mladé hezký. No, nicméně, čas běží, já vím, že už jste ženatý, možná v souvislosti s tím ta první písnička Ženská nikdy nepochopí, byl odvážný kousek od vás, uvidíme, jak to doma projde, ale jakou si dáme další písničku teď? Další písnička, kterou bychom vybrali, může to být třeba Divoký západ. Country Radio. Jsem na hlídce, oči se ti klíží, Indián se nocí tiše blíží, přiblíží se ve tmě bez potíží. Nemysli si, že ti neublíží, radši přilož na oheň těch pár posledních klacků, až slunce vyjde, zas bude hej. Nebo ti dá Indián svým tomahavkem pecku a poznáš, jak je západ divoký. Asi jste zabloudili, zdá se mi, tady je indiánské území. Indián má na lovení školy, když tě chytne, tak to pěkně bolí. Radši přilož na oheň těch pár posledních klacků, až slunce vyjde, zas bude hej. Nebo ti dá Indián svým tomahavkem pecku a poznáš, jak je západ divoký. Poznáš, jak je západ divoký. Nestanuješ doma na zahradě, tady jsi na divokým západě. Koho chytnou, ten má velkou smůlu, nejspíš ho pak přivážou ke kůlu. Radši přilož na oheň těch pár posledních klacků, až slunce vyjde, zas bude hej. Nebo ti dá Indián svým tomahavkem pecku a poznáš, jak je západ divoký. A poznáš, jak je západ divoký. Dozněla písnička Divoký západ z dílny Petra Nedvěda. Petře, my jsme říkali, že jste písničkář s kytarou, nicméně tady jsme slyšeli, že hraje celá kapela, takže to zřejmě máte tak zmáknutý, někdy hrajete sám, někdy s kapelou, je to tak? Pochopil jsem to správně? Přesně tak, záleží to prostě na těch možnostech, jak kdo teda z kamarádů může, jinak celé to uskupení, to si říkáme Kurník. To je zajímavý, to, na to jsem se chtěl taky zeptat, proč zrovna Kurník, ale pojďme, než vysvětlíme, proč si říkáte Kurník, říci, kdo tam tedy je v té kapele. A můžeme pozdravit samozřejmě kámoše. Nejčastěji tam hraju s Martinem Ječným, ten mě teda doprovází na kytaru, případně občas, když jsme teda jenom ve dvou, tak na baskytaru. Potom Irinka, ta hraje na housle nebo případně klávesy nebo mandolínu, takže to je taková multi-instrumentalistka. A občas Martin Prošek na baskytaru. A teď teda poslední dobou, což mě poměrně naplňuje, je, že hraju vlastně jenom se svojí dcerou. Už dorostla do věku, kdy jí to začalo bavit. Hraje teda na klávesy a hraje na ukulele.
a secvičujeme si spolu nějaký písničky, ať už moje vlastní nebo nějaký převzatý. A... Ideální, že to v rodině takhle, tak je to naprosto ideální. Je to a manželka je v klidu, že vás má pod dohledem. Přesně tak, ta to podporuje teda, to jí musím pochválit. Že... Jasně. No to znamená, že vy takhle můžete mít domácí muzicírování, nicméně na těch CDčkách, která jste vydal, kolik je těch CDček celkem? Já vím, že už... Pár bude. No, já s příchodem vlastně dětí jsem začal skládat pro děti. To jsem jich natočil asi 5 teda. Mm-hmm. Pro děti nějaký série písničky dětské až dětské. Každá s nějakým svým názvem. Mm-hmm. A pro dospělé nebo takové ty normální, tak ty jsou 2. A teď teda třetí CDčko chystám. Už mám pro něj šuplíku nějakých asi 30 písniček, z kterých nějaké vyberu. To už je na dvojalbum. Ne, tak já to vyselektuju. Jo, prostě. Jo, trošku a schováte do šuplíku. No, 30 písniček, takhle předem to vás může leckdo závidět, teda, že jste takhle hudebně plodný. Já jsem se chtěl zeptat, ale především na to, ta CDčka nahráváte s tou partou, o které jste hovořil, s těmi muzikanty, nebo máte ještě nějaké další hosty? Nahrávám s těmi lidmi, vlastně, s kterými hraju pak na veřejnosti a sem tam se to obmění, pozvu si tam nějaké zpěvačky vlastně. Co si myslím, že je zajímavé, teda nahrával jsem to doposavat takovým objektu zajímavém, bývalé vinařské závody. Je to u náměstí Bratří Synků, teď momentálně je to už demolici, teda budou tam stavit nějaký nový objekt u Jirky Kulicha Novotného. A tam to studio bylo velice zajímavé. Většinou, když jsem to nahrával třeba v zimě, tak tam se přinesla dvoje kamínka. Muselo se to vytopit nejdřív, aby tam bylo nějakých přijatelných aspoň 12-13 stupňů. Pak jsem se odvážil vytáhnout kytaru a nahrávalo se. Musím říct, že Jirka je velice zkušený zvukář a muzikant, takže teda těm mým písničkám dokázal dát teda vždy nějaký slušivý kabát. To rád slyším. Já jsem se ptal tedy hlavně proto, abych zjistil, jestli živé hraní tak nějak odpovídá tomu, co slyšíme na CDčku a z toho, co říkáte, nám vyplývá, že ano, tak to pojďme hned podtrhnout další písničkou. Co bychom dali jako další píseň? Mohli bychom dát Tábor. Posadili mě do autobusu, než zavřel dveře, už ti leslavili, jedu na tábor, tak pac a pusu. Do lesa nás odvezli, jo to je zlý, jen stany, žádnej hotel, spacáky stopeřiny a na nohou furt holiny. Před obědem to sorry, máme škrábat brambory, celý kotel, když někam chceš, pěšky jdeš a taxíkem se v lese nesvezeš. I dochází mi, že to jsou nejlepší prázdniny, s domadou kámošu na nudu nezbývá čas, tak měřej je pak víc než tábora. Vinovatky, tráva je bílá, nejvíc mě baví rozcvička po ránu, stoupá z nás pára, no to je síla. Není tady wifi a ani do kina se asi nedostanu. Mívám sem, že u stolku jím Big Mac s mísou hranolku. Jen usnu je po klídku, hned budí mě, máš lítku, ven ze stanu. Míjeme se v potoce a hry nehrajem v tabletu, ale na louce. Teď dochází mi, že to jsou nejlepší prázdniny, s domadou kámošu na nudu nezbývá čas, táborák, že chci být s nimi za rok zas. Teď
Dozněla písnička Tábor od Petra Nedvěda a Petře, vy jste mi prozradil během té písničky, že to je vlastně jedna z těch písní, na které už zpívá vaše dcera. Je to tak? Přesně tak, je to písnička vlastně z našeho doposud posledního CDčka a byla inspirovaná tou situací, kdy dcera každý rok v létě odjíždí na 14 dní na tábor, my ji vyprovázíme k autobusu, ona se pak po 14 dnech vrací spokojená, plná dojmů. Tak já, kdybych uměl skládat, tak bych měl taky co psát. Já si pamatuju, když jsme si najednou vypravili na tábor, co mě překvapilo, po 14 dnech se vrátil a kufr byl neporušený, jo, v podstatě přes, neotevřel přes. A za to tak, jak vypadal, tak to byla nádhera, teda. To by bylo asi na pěknou píseň. No, pojďme dál, my jsme už zmiňovali to slovo kurník. Co to vlastně znamená? To je nějaká společnost lidí kolem vás, proč si říkáte kurník, nebo proč jim říkáte kurník? Zpočátku jsem nám říkal Petr Nedvěd a spol, nebo jsme si tak říkali a přemýšlel jsem, že by to chtěl vymyslet něco úderného, teda. Měli jsme takovou, nebo máme takovou písničku, která se jmenuje Kurník Song, kterou hrajeme teda pro děti a která je poměrně u dětí hodně oblíbená. Nejenom u dětí, když jsme občas trávili podvečery až večery prostě v nějakém restauračním zařízení. tak jste se začali stávat dětmi postupně. Postupně jsme se začali stávat dětmi a vždycky se někdo našel, kdo říkal, a teď si zaspíváme kurník. Jo, ale... Co vy na to jako autor? Já vím vždycky, jak říká jeden můj kolega, který píše písničky, to je dost blbý, to se bude líbit. Přesně tak postupně k tomu dospívám, že by to chtělo alespoň refrén prostě udělat co nejjednodušší, zpěvný, žádná větší složitost, hlavně ne moc slov. No, ale... Jasně, jde o zábavu. No. Je to tak. Petře, já jsem koukal na vašich stránkách, respektive na Facebooku, že vy poměrně dost hrajete pro děti. Viděl jsem tam koncert pro Klokánek a tak. Má to nějaký hlubší význam? Cítíte se být autorem písní především pro děti, anebo je to náhoda? No, je to tak půl na půl, ale vzniklo to tím, jak vlastně se nám narodili děti, tak tou potřebou prostě pro ně něco tvořit, něco zpívat. A pak jsme viděli, že to nějaký efekt má. S manželkou se podívíme pak na té prezentaci, to znamená, já s kamarády nebo sám teda hraju před dětmi třeba v nějaké školce nebo na nějakém vystoupení a k tomu manželka prostě s těmi dětmi něco dělá, aby tam jenom třeba neseděli. Jasně, tak nějakou pohybovou aktivitu a program. Nebo jim rozdá nějaký hudební nástroj a oni nás doprovází, že pak neslyšíme i přes ozvučení vlastního slova. Takže to je moc tak příjemné. Dětské publikum je vděčné, na druhou stranu zase velmi otevřené, leckdy ta kritika může přilítnout nečekaně, ale já jsem rád, že vás se to netýká. Říkal jste sám, že těch CDček dětských je několik, takže asi třeba dobrá cesta. Pojďme si dát další písničku, co vás napadá, že bychom mohli zahrát? No, mohli bychom Reportéra, trošku vážnější téma. Jsem reportér, dělám pro CNN, a jestli chceš, klidně říkej mi sem. Tenhle ten job, to byl vždycky můj sen, a tak to mám, teď mě poslali sem. Kde řádí smrt, tam mířím já, a urvu, co se urvat dá, tak tohle to je můj chléb, můj krvavej chléb. Já v troskách dvojčat taky byl, všechno žíznivě prosvítil. Pak příběh psal, že tam přežil jen žal, náš svět se měl bát, a proto mrakodrap spad. Veliká pícha všech dob a rázem velikej hrob. Zmetků je pár, mají stovky rukojmí, prachy nechtěj, tohle vždycky je zlý. Jistý si jsou, to mi strach nahání, jen plkaj svou o božím poslání. Vysokou zeď má Izrael, však přelítnou jí mi nezděl, i příměstský vlak v Madridu se na kousky rozletěl, když prňáčci tam ve slanu padli do pasti satanů. Já vyčít chtěl, ty řady dětskej chtěl, mám z Beslanu sen.
jak mámy s konvemi jen. Chodí do školy zem kropit, nužno repy a tam byť. Teď sedím tu, hochu, v tom je ten kříž a vedu řeč, který nerozumíš. Vincenz Lasquer bude mít šavej vzduch, rozluč se s ním, na bomby já mám čuch. Tak teď došlo i na Prahu, ty svině jsou zas na tahu a já se s tebou opijím a tuším, co zas uvidím. Sub zakrouží nad vršinou, jako hledám věc jedinou, co kde není fér. Vždyť jsem reportér. Víš, náš osud ty hrou dávno předepsanou. Nám zpívá ke hvězdám šeptat, bože, zítra chcem hrát. Srdcem v country na Country Rádiu. Mým dnešním hostem je muž s velmi populárním příjmením, ať už z hudebního hlediska nebo sportovního. Jmenuje se Petr Nedvěd, je to písničkář a hrajeme si písně tak nějak napříč jeho alby, kterých už je tedy, jsem dobře počítal, 7 nebo kolik? Asi 7, že jo? Petr kýve. Petře, muzika fajn, ale co vaše práce? Co vlastně děláte? Čím jste jako, abych tak řekl, v civilu. Říkal jsem si, že určitě by nebylo dobré teda se živit hudbou. Protože to by člověk byl akorát nervózní z toho, kolik si vydělá v té branži. A zabývám se vlastně obchodováním s pohony na vrata. Jo, takže mými zákazníky jsou zejména montážní firmy v České republice. Jasně, prostě takže na novostavby. Obchodní činnost. A jasně. No tak to si myslím, že v současné době, kdy stále, nevím, jestli je tak velký stavební boom teď v tuhle tu chvíli, ale staví se poměrně dost, takže asi přece jenom to má velkou perspektivu a taky to bude slušný žrout času, kde bude teď čas na písničky. No, tam je to horší. V nějaké té letní sezóně se to odbývalo tak, že jsem se v pátek nebo v sobotu ráno zabalil a vypadl jsem na chatu. Tam jsem si zatopil a většinou jsem třeba skládal do nějakých ranních hodin. Jo, ráno jsem to roztrhal a začal jsem na novo. No to by mě zajímalo. Máte, já se ptám, proto vy těch písniček máte spoustu, čili nápadů, teď jste to nakonec zmiňoval, 30 jich máte připravených už v šuplíku. Kde se berou ve vás ty nápady? Co je tématy vašich písniček? Nebo jak vypadá ta inspirace? Takhle prostě si říkáte tak, 10 pohonů vrat je venku, tak napíšu 10 písniček, nebo jak to? Musím říct, že s přibývajícím věkem teda je to čím dál tím těžší najít nějaké vhodné téma. Samozřejmě na snadě je skládání o ženských. Jo, tak to je vděčné téma. To je vděčné téma o lásce a tak, ale samozřejmě i nějaká vážnější témata. Dokud to jde, dokud vám to věří lidi. No, pak je divný, když 80-letý chlap zpívá o tom, jak na procházce jde se svojí milou. No, tak přesně, to musím uvést tím, že tuhle písničku jsem složil před 30 lety. Ale podle situace. No. Jasně. Je to teda, neděláte žádné, nedá se říct, že byste byl romantický skladatel, který píše pouze romantické věci pro ženy. Prostě co přijde, tak to zhudebníte a dáte na papír. De facto ano. Daleko lépe se mě skládalo, když jsme třeba vytvářeli pro děti. Musím teda říct, že jsme dělali asi, já nevím, 4 nebo 5 nějakých dětských muzikálků. Například téma Broukosvět, takže jsem si podle scénáře dal za úkol, že složím písničku, nevím, o Pavoukovi, jasně, o Sence, prostě o těchto těch, jo, a to se skládá daleko lépe, nebo Strašlivě strašidelná noc, jo, takže už zase písničky. Jo, jasně, to je ten impuls nějaký, který přijde k tomu skládání. Pak už se to vymezí, to téma, a skládá se daleko lépe, než když si sednu třeba večer, řeknu si, teď mám čas a začnu skládat
ale nevím o čem, tak to je pak problém. To pak můžu sedět nad tím prázdným papírem prostě 2-3 hodiny a pak jít spát. Čekat, jestli něco přijde nebo přijde, ale nepřijde. Tak i takové dny jsou, ale naštěstí váš případ to úplně nebude, já to vidím z té zásoby, co jste přinesl sebou, takže co si dáme dalšího? Snažím se dětem přiblížit taky trošku historii českou, takže tady zpívám se svým synem, s Timem, písničku Svatý Václav. Podnutě mečem dobře se braň, ty vládnej řečem a já radši zbraň. S ní jsme vždy páni, bez diskuzí, bez smlouvání. To dva bratři malí na nádvoří jen si hráli. Jeden byl Václav a kníže být měl, druhý Boleslav mu dozáviděl. A ten meč pěsti byl jen ze dřeva naštěstí. Pak číst je učila milá babička Ludmila. Ač rod mé zaplnilo přes tisíc let a pár zlatých stříčků a pár zlatých tet, tak dodnes trápí nás furt ta stejná věc, kdy moudrý je mluvit a kdy je třeba zvihnout meč. Se Václav knížetem stal, možná víc jednal, než bojoval. Chtěl vládnout Vídně, bez válek v české kotlině. Ta cnost je prý slabost, bratr Boleslav ho měl dost. Podnutě mečem zaplatíš daň, konec svým řečem, ať vládne nám zbraň. Pak zvířil se prach a z něj odchází jen bratrovrach. Tak začala sláva zas pro knížete Boleslava. Ač rodok mé zaplnilo přes tisíc let a pár zlatých stříčků a pár zlatých tet, tak dodnes trápí nás furt ta stejná věc, kdy moudrý je mluvit a kdy je třeba zvihnout meč. Ač rodok mé zaplnilo přes tisíc let a pár zlatých stříčků a pár zlatých tet, tak dodnes trápí nás furt ta stejná věc, kdy moudrý je mluvit a kdy je třeba zvihnout meč. Posloucháte povídání s Petrem Nedvědem. Petře, vy jste se zmiňoval, že v této písničce zase zpíval váš syn, tak předtím jsme slyšeli dceru klavíristku a teďkon a taky zpěvačku a teď syna. Jak je to s těmi jablíčky, co nepadají daleko od stromu u vás? Všechny děti dělají muziku? Všechny dvě děti byly začleněny teda do toho našeho souboru, říkali jsme mu Nedvíděta. Aha. A s ním jsme objížděli naše štace a hráli tam muzikálky. Mohli jste nás třeba vidět, já nevím, na Vyšehraní, nebo klubu Klamovka a podobně. Vy jste říkal muzikálky, to znamená, jako témata muzikálku bylo co? No tak Nedvíděta, o čem to bylo, ty muzikály? Jedno z témat bylo teda, jak už jsem zmínil... Jo, to byly ty Brouci. Broukosvět, což bylo poměrně velice vděčné, teda i s kostýmy Střevlíka, Pavouka a podobně. A bylo to vlastně o dětech, které se zmenšily a nějakým kouzlem jakoby a byli v říši hmyzu. A v podstatě tam šlo o to, že by si lidé měli
uvědomit taky, že ta příroda je i přímo pod nohama, pod vašima, kam šlapeme, že nemusíme prostě za ní jezdit někam daleko, že stačí prostě si lehnout na břicho a koukat se do trávy a uvidíte svět úplně v jiné dimenzi najednou. No, nebo strašlivě strašidelná noc, to bylo zase o dětech, které se vypravily v noci na hřbitov, takže pro děti taková vděčná témata. Jasně. No a tam obě dvě naše děti po nějakých, já nevím, asi 8 let nebo kolik, co jsme hráli, tak tam vystupovali. A musím říct, že pak ke konci už toho začali mít plné zuby s nastávající pubertou. Už nechtěli být pubertální střevlíci a budoucí pitlíci. No přesně tak. Syn teda tomu teď bylo 18, tak ten už si s námi zaspívá víceméně sporadicky. Ale občas ano, třeba nevím, na slavnostech nějakých pivovarů a podobně, tak to se účastní. Jasně. Zaspívá tam 2-3 písničky s náma a musím říct, že mu to jde. A dcera, tak ta se k tomu vrátila poměrně s oblibou. Hraje na klávesi, hraje na ukulele a myslím, že z toho má teda radost, že jí to těší, o to jde hlavně. No. Přesně, nehrozí ani u ní to, jak jste říkal v začátku, nechce se tím živit, jo? Nechce. To je taky zajímavý pohled na tu věc, většinou, když to má muzikanty, tak každý trošku jako mluví o tom, že co by chtěl kde jak dosáhnout a vy to skutečně vnímáte především jako zábavu. Určitě. A dělání si radosti. Tak to je hezký pohled, pojďme si dát další písničku. Další písnička, Agentka KGB. Napínavá. Zajímavé téma. Ani pes neštěkne. Koupil jsem v rámci družby jí maroženo je. Snad po skončení služby zdá se mi bez boje. Když parkem vedla si mě trochu se styjela. Za bílý noci v zimě měl jsem jí docela. Za bílý noci v zimě měl jsem jí docela. Pak želízka mi nasadila a do volhy mě posadila a vášnivě naposledy políbila. V něvě se Petěrburg leskne, vítr hvízdá pěkně tesně, že po mně ani pes neštěkne. Řekla mi, že si myslí, že jsem mocí aj ej a že bych na ní pozdějc byl stejně asi zlej. Pak špitla, hele koukni na toho motýla a vpálila mi kůlku přímo do týla. A vpálila mi kůlku přímo do týla. Vypsala si denní svodku, vlepila tam mojí fotku na ústředí, do sebe kopnu lavotku. V něvě se Petěrburg leskne, vítr hvízdá pěkně tesně, že po mně ani pes neštěkne. Tarariraririra, tarariririra, a už mi došla pára. Tarariririra, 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 a už mě veze kára. Tarariririra, a už mě veze kára. Tarariririra.
válku z ruský tajný služby, který chlap by hezký ženský odolával. Zpravodajská důstojnice trefila mě do palice, kdybych mohl, tak bych si pěkně zanadával. Děvě se Petěrburg leskne, vítr hvízdá pěkně tesně, že po mně ani pes neštěkne. Naše povídání s Petrem Nedvědem je ne před koncem, ale řekněme v druhé třetině a nebo na konci druhé třetiny a mě to nedá. Celý náš pořad to prolíná trošku nit, kterou už jsme nakousli a sice, že děláte to hlavně pro radost. Nicméně nějaký ten hnací motor, když teda ne se tím živit, tak tam musí být. Tak co třeba vy a soutěže? Zúčastňujete se nějakých soutěží, kde byste třeba získal ocenění nebo co je tím hnacím motorem pro vás? Účastnice soutěží, byl jsem na soutěži jedné, ale to už je nějaký 88. rok. to už je dost dávno. V Českém Krumlově, když jsem teda byl ještě voják, tak to byla nějaká zajímavá umělecká činnost. Tam jsem teda byl, pro zajímavost, tam byl tenkrát i Jan Svěrák, teda, tak ten tam natáčel. Z toho se mě vybavila teď jedna taková zajímavost. My jsme teda byli na vojně na Zbraslavi ke konci vojny a tam se tradovalo, že Jan Svěrák dostal opušťák tenkrát a měl tam místo, kam vlastně se vydá na ten opušťák a tam bylo Los Angeles a důvod opušťáku převzetí Oscara. Tak to teda za komunismu bylo docela takové tak, veselé. Jo, a to je to možná i pro vás ostatní motivace, jak umělecké činnosti dál to pokračovat. Jsme tu poměrně vysoko. To jo teda. Ale vy tedy žádné soutěže, ani třeba Talent Country Rádia jste zatím nepřemýšlel o tom, že byste zkusil? Možná párkrát jsem to posílal e-mailem pár písniček do country rádia, to je pravda před lety. Jednou jsem se účastnil s dětmi také nějaké soutěže, tam jsme získali nějaké čestné uznání, myslím, jo, s nějakým muzikálkem. No, ale jinak ne. Znovu mi to tedy potvrzuje to, že skutečně vaším jediným hnacím motorem je ta radost, dělat si radost. Jo. A daří se vám to. Je to fakt. Teď mě výrazně naplňuje to, když přijdeme, jako to bylo třeba minulý týden, s dcerou do kavárny, nastavíme si ozvučení a pak přijde nějakých 30 lidí a hrajeme jim hodinu, hodinu a půl. A jim se to líbí písničky. Jo, úplně v pítku. Krásný. Petr Nedvěd mi tady vypráví o tom, jak si vlastně vylepšuje svůj život tím, že dělá muziku pro ostatní. To samo o sobě je velmi roztomilé a my vám za to, Petře, děkujeme a rozhodně z té dlouhé šňůry písní, kterou vidím, že tady máte napsanou, pojďte zase vybrat další. Teď by to mohla být jedna taková zajímavost, ke které jsem si nahrál a posléze zveřejnil animovaný videoklip, jmenuje se Yeti. U téhleté písničky je zajímavé to, že jsem ji fotil nebo využíval jsem k její výrobě foťák a zvětšovák a fotil jsem tam asi 3200 snímků, které jsem postupně naskládal jeden po druhém za sebe, až teda z toho vznikl animovaný videoklip o Yetim. A kde je k vidění? Na YouTube? Na YouTube. Jo, můžeme najít. Takže pokud dáme Petr Nedvěd Yeti, tak je to tam. Doufám, že tam nebude hokejista Petr Nedvěd, který jede v autě. Možné všechno. Musíme hledat. Pojďme si zahrát. Je ty, asi smutno je ti, večer od 10 až do rána k 5, noc pomalu letí, spíš se ten čas plouží, často tě to souží, je ty tohle je ti, tohle je ti. Yeti, chybí ti obětí, něžné huby mletí, věty a souvětí. Pojď hlasně si pěti s nějakou jetinou, nepotkal s jedinou, kde jen toulá se ti, toulá se ti.
desítku fíglů, jak postavit iglu. A pak vás máš v plánu svést na ledním tobogánu, ulákat na lesy, spinkat pod nebesy, spolu budete lehce lovit horolezce. Jety v horách, zima je ti, přikryješ se k letí při minus 30. Vem ledové květy, běž sněhovou plání, až narazíš na ní, kožich uši je ti, uši je ti. Je ty, po čem zdává se ti, podej se do jetí, s jetinou měj děti. První, druhé, třetí, už si v iglu hoví, srst maj po tačkovi, jetí jako smetí, klupa jetí. Znáš desítku fíglů, jak postavit iglu, a pak vás máš v plánu svést na ledním tobogánu, hulákat na lesy, spinkat pod nebesy, spolu budete lehce lovit horolezce. Hostem mého pořadu je Petr Nedvěd a povídáme si o jeho muzice, kterou skládá poměrně, řekl bych, hojně, protože sami jste slyšeli v průběhu povídání 7 CDček, 5 sice dětských, ale i tak bych řekl, je to úctyhodné číslo, 7 CDček nevydá úplně každý. Jak to vypadá s tím následujícím? Říkal jste 30 písniček v šuplíku, kde je problém, proč už nejsou na placce? Problém je čas, teda se čas. Přiznám, jo, protože těch aktivit je ještě spousta dalších, od takových triviálních, jako je sekání zahrady doma, sekání zahrady na chatě, teď teda hrabání listí a podobně. No, ale musím si dát termín a musím se do toho pustit. 30 písniček, teda to tentokrát nebude pro děti, ale nashromáždily se mě písničky pro dospělé, takže udělám takovou tu počáteční selekci, vymyslíme nějaké aranže a pustíme se do toho a doufám, že na jaře to bude hotové. Já se budu těšit, až to bude hotové, že přijdete a že to CDčko představíme. Bude nějak tematické, anebo zase bude to pelmel všech možných příběhů? Bude to pelmel, je to sebrané za několik posledních let. Vždycky jsem složil tak 3 písničky pro děti a 1 pro dospělé. A ty ukládáte. Co vám udělalo v poslední době největší radost? Kromě vystupování s dcerou, to už jsme prozradili. Tak já se učím radovat skutečně z těch takových základních a přirozených věcí. De facto většina naší společnosti teď je ve fázi, kdy nám nic podstatného nechybí a je hezké si najít čas trošku se usebrat a zamyslet se sami nad sebou a užívat si ten život takový, jaký je, nepropadat nějakým depresím. A hlavně nespěchat pořád někam a trošku to zvolnit. Jsou krásná slova, jen kdyby to pokaždé šlo, no to pokaždé nejde, ale přesně to, co říkáte, by bylo krásné udělat. No dobře, víme tedy, co vás překvapilo, víme, jaké máte plány, kromě CDčka, nějaké koncertování teď kolem konce roku, něco takového? Určitě, každoročně pořádáme zpívání vlastně písniček a kolet. Doposavat jsme to dělali vždycky někdy kolem vánočních svátků v Korlici, Vyšehradské, to je takový velikánský sál podzemí, kam se jde asi 500 metrů úzkou chodbou a jsou tam uskladněny originály soch z Karlova mostu, několik jich je tam.
ale protože teď nám tam dali taková kritéria, co se týče počtu účastníků a nošení roušek, tak jsme si řekli, že nemůžeme odhadnout, kolik lidí by tam přišlo. Takže teď jsme v jednání, že bychom to zpívání uskutečnili v místním Kundratickém našem kostele. Tak doufám, že to dopadne, protože akustika je tam výborná. Mohlo by to být hezké vánoční svátky ti trošku podpořit. Petře, pojďme dát předposlední písničku. Co byste vybral? Je to jedna písnička z našeho muzikálku, jmenuje se Včela. Country Radio. Hned od rána den co den máme práce fůru. Už se slunce východem vylétáme z úlu. Navštívíme každý květ s cenným nákladem, míříme zpět. Děláme med, prohledáme louky les, kolem každý hektar. Do úlu neseme z cest vodu, pil a nektar. Plástu hněteme ho hned, a když uzraje, tak máme med. My máme med. Proč ve zlosti jen zbytečně včelu jsem zabila? Moc ráda bych teď skutečně všechno zpět vrátila. Chci zpátky zas posunout. To umí snad člověk jen bezdůvodně zabít. Přitom by měl s rozumem svět okolo chránit. Ať máme med, ať máte med. Proč ve zlosti jen zbytečně včelu jsem zabila? Moc ráda bych teď skutečně všechno zpět vrátila. Chci zpátky zas posunout čas. Proč ve zlosti jen zbytečně včelu jsem zabila? Moc ráda bych teď skutečně všechno zpět vrátila. Chci zpátky zas posunout. Tak zahráli jsme si takovou pěknou řádku písní od Petra Nedvěda, nicméně je to zlomeček z toho, co může nabídnout, protože těch CDček a skladeb je opravdu hodně. Petře, vy jste mi trošku i nahrál vlastně tou přípravou na vánoční koncert, abychom věděli, jak to dopadlo. Jsou nějaké stránky nebo nějaké kontakty na vás, kde se můžeme zorientovat, kdy a kde hrajete? Určitě, jednak jsou to webové stránky www.petrnedved.cz. A potom komunikační nástroj Facebook, tak tam, když si zadáte Petr Nedvěd a spol, tak tam nás najdete taky. No a případně na tom YouTube, tam také základní informace, no. Výborně. Petře, já vám děkuji za představení muziky, kterou děláte. Také vám děkuji za krásnou atmosféru, kterou jste přinesl, protože je to fajn mluvit s člověkem, který má muziku rád a hnacím motorem není to, jak na ní vydělat, ale to, jak se jí pobavit. To je taky celkem příjemné. Takže já vám přeju, ať vám to myslí, když se budou psát písničky, ať je jich stále více a více, ať vám to hraje, ať spolupráce s Ceruškou vydrží co nejdéle. No a těším se třeba, až to CDčko bude na světě, že se zase uvidíme. Mějte se hezky a nashledanou. Děkuji moc za pozvání do studia, všem přeju krásný zbytek dne a nashranu. Vím, že se vrátíš, nejspíš si jen špatně odbočil. Ne, že se ztratíš, když si zem stvořil a roztočil. Vem to za mléčnou dráhou doprava, co svítí sluneční soustava. A to kulatý modrý, tak to je tvůj cíl.
nejspíš tě roky světelný samota tížila. Stavěl z planety kouzelný, jen žádná nežila. Jestli hledáš známky života, tak naše zem si tě omotá. To kulatý modrý, co jsi vytvořil. Budeš mít úžas ve voku, jak to tu lidi zvládli. Z prvoků v rámci pokroku, jen jsme čím dál víc cáklí. Prostě vrať se zpět, už není zbytí, držíš nám návod použití na to kulatý modrý, co jsi vytvořil. Když se lidi plácaj z válek do krizí, tak zpátky zvuk tě, asi je čas na důkladnou revizi. Záručí hůtě. Někdy mě tíží obavy, že až přijde ten den a dorazíš sem z té dálavy, my už tu nebudem. Proto vytesám raději do skály, že byli jsme tu a že jsme zklamali. To kulatý modrý, tam kde člověk žil.